Ahoj všichni, tady Majen a já vás vítám u nového videa ze hry Star Stable Online. Já už jsem se konečně dočkala dublu, takže dnes tu máme po dlouhé době nakupovačku a strašně moc se těším, až si spolu něco zase nakoupíme. 1.3., tedy už tuto středu, nás budou opouštět tato dvě plemena, pokud byste je nerozeznali, jakože se vám asi nedivím, protože ti starouši zkrátka vypadají všichni stejně. Tak tady máme Oldenburgy a máme tady Selle Français. Nejsou to zrovna koníci, které já bych teď jako nutně strašně moc potřebovala kupovat, ale tím, že víte, že zkrátka sbírám takhle staroušky a všechny koníky a tak, tak mi samozřejmě nesmí chybět. Teď se krásně se synchronizovali, hoši, nádhera. takže jdeme na to, nebudem to zdržovat a jdeme nakoupit. Přijde mi, že to říkám už snad u každé nakupovačky, ale opravdu mám jako šíleně velký problém s vybíráním jmen. Kor takhle pro ty staříky. Protože upřímně mám nějaký seznam jmen, která bych jako chtěla do budoucna pro nějaké koně, ale buď už je mám vyhrazené prostě pro konkrétní koníky, jenom čekám, než se k těm koním dostanu. No a nebo ta jména jako nemám sice určená pro konkrétní koně, ale jsou tak jako hrozně pěkná, že mi hrozně líto je dát tady na ty starouchy, které prostě vím, že jakoby nebudu vytahovat tolik, třeba určitě jako na videích budou a jezdit na nich taky budu, pokud to sesko jako najednou řekne, že haha, hele, už na nich jezdit jako nemůžete, tak vím, že na nich jezdit budu. A budu je trénovat, určitě se objeví v training timech, ale není to prostě jako koník, na kterého bych sedla jenom proto, že bych jako si řekla, tak teď si jako vytáhnu tohle koníka, to asi úplně ne. Takže je mi hrozně líto na ně jako plýtvat ta jména. A proto vždycky vybírám tady už něco, že je mi jich potom až jako kolikrát líto, protože kolikrát ta jména jsou opravdu absurdní a minimálně jedno je tady dneska takové jako hodně, hodně zvláštní. Tenhle koník, myslím, že ještě to docela jako vychytal. Vybrala jsem mu jméno Dark Web. Já jsem si hrozně jako myslela, že to jméno už jsem někomu dávala, protože jsem o něm jako věděla. Ale asi jsem ho teda nikomu nedala, očividně, takže teď přišel konečně jeho čas. A my ho kupujeme, hřívu zase měnit prostě nebudu, je to hrozně drahý, takže tu necháváme takovou, jakou má. Má úplně červený oči nebo oranžový, tyjo, mazec. No, koupíme ho, půjdou samozřejmě hned zase všichni do stáje. Tak. Pohladíme vzduch zase klasicky, ale tady se kousek dotknul, to je ještě dobrý docela. Tak jo, tak pojď do stáje. Takže říkám, no, Dark Web ještě docela dobrý, jo. Ale to, co jako přijde, to, no. Tohle koníka nemám, ačkoliv se mi sesko snaží namluvit, že ho mám, tak ho nemám. Hřívu měnit nebudem, platit navíc za to taky nebudu. Tak, super, takže taky bobánky. Tak a tenhle koník bude Sunkiss, jako nějaký polibek slunce. To je takové jméno, které se mi docela i líbilo. Klidně bych ho dala i jinému hezčímu koníkovi, ale upřímně už jsem byla úplně zoufalá. Fakt jako nevím. Nevím prostě, co bych mu dala. Takže dostal Sunkiss a je to pěkné, možná kdyby měl světlejší hřívu, tak mu to sedí víc. Ale nedá se nic dělat, zkrátka ten výběr je dost omezený. No a dostáváme se asi k mému favoritovi, co se týká Oldenburgu. A asi takovém společně ještě s, hned vám ho ukážu, s tímhle koníkem se mi těhle dva líbí úplně nejvíc, z celé téhle jako šestice. Ti jsou jako moc hezcí, tenhle je fakt jako pěkný, ten je fakt hezký, takže u něj jsem chtěla něco, co by se mi i líbilo a nestydila bych se za to. A zjistila jsem, že ještě ve stáji nemám čistě jenom Ash, mám tam Ashy, to mám tuším na nějakém Lipíkovi, snad z Open Houseu nebo něčeho takového, nevím, možná kecám, možná to je na někom jiném, ale myslím si, že to je na Lipíkovi. Takže tenhle koník teda schytal jméno Ash a moc se mi to líbí,
přijde mi, že tomu fakt výjimečně i docela sedí. Tak jako Ash, tak jako Jakou Borů si představíte, že jo? Ale on je fakt takový ňůně, mně se moc líbí ta jeho hlavička. A nevím, je fakt hezký, má teda taková, koukám, jako nazelenalá kopita, což je dost zajímavý. Ale proč ne? Takže ho koupíme, samozřejmě zase tady jim odstává ta hříva, což je prostě strašný. Já teď jenom doufám, že ty jo stál ty 300, že tam neměl zase nastavenou tu jinou hřívu. No nevadí, snad ne, to bych byla naštvaná asi, ale doufám, že... Počkejte, to se můžeme vlastně podívat asi. Jo, vypadá to, že dobrý. Jo, super, tak jo, tak uf. No a tím pádem se teda přesouváme tady na salátka, jak já jim ráda říkám. Tak, tohle koníka si necháme naposledy, protože to nejlepší nakonec. Tak a začneme tady tímhle koníkem. A tenhle koník mi hrozně připomněl, když jsem hrála originální hry se Ská, tak tohle je prostě taková jako děsně ikonická barva. Takže jsem se rozhodla, že tenhle koníček dostane jméno Time Machine. A vlastně mi to vždycky připomene ty staré časy a je to teda takový nějaký jako stroj času do toho starého seska. A hrozně dlouho jsem tohle jméno chtěla použít. Vůbec jsem nevěděla, komu ho dám, ale konečně teda přišel jeho čas. Tak ho tady máme, no. Tak pojď domů. Je to jako mega výrazná barva. Jo, určitě jako nepatří mezi moje jako oblíbený. Na druhou stranu musím říct, že se mi moc líbí na to, že jak ti koníci jsou staří, tak se mi tady o něj líbí to stínování. Že to vypadá fakt jako dobře na tu dobu. Tak, pokračujeme dál. Máme tady takovéhle krásně sněhového bílého. Teď mi... Prosím vás, já jsem koupila kočkám nový škrabadlo. Jenže oni samozřejmě obsadili tu krabici, jo, ve kterém to přišlo. A já jsem zatím neměla to srdce na to jim tu krabici vyhodit. Takže jestli tady uslyšíte škrábání nějaký, viď? Tak to je, prosím vás, kočka v krabici. Jo? Takže to všichni ignorujme. Chtěla jsem se dostat k tomu, že tenhle koník je krásně sněhově bílý. Dneska máme 26. února a já se podívám z okna a venku sněží. Prosím vás, můžete mi někdo vysvětlit, co se jako děje s tím počasím? Co to jako je? Proč? Ale sorry, no, halo. Máš krabadlo, šup, utíkej. Tak, nechápu. To počasí je úplně šílené a já se s nich miluju, ale ne tohle z toho, kdy to jako napadne, hned to roztaje, je z toho úplná břečka a je to prostě hnus. Miluju lyžování, miluju sníh, miluju prostě Vánoce na sněhu, když byly někdy x let zpátky. Ale tohle, co se děje venku, fakt tomu nerozumím. Každopádně tomuhle koníkovi jsem vybrala jméno Nova. Ani nevím upřímně proč. Prostě věděla jsem, že jsem měla jako, že mám supernovu, což mám, myslím, na nějakém starém Andalovi. Dobře, tak teď už se přemístila na škrabadlo. Tak chvilku počkáme. No tak já doufám, že už doškrábáno, zjistíme za chvíli. Každopádně. Tenhle koník je teda Nova, vůbec netuším proč. Zkrátka, prostě mi to jako zbylo na ní, no. Co vám budu? Ten koník není špatný, mně se ve finále i docela líbí, takže mi to ani jako nebylo líto to plítvat na ní, ale jako žádný větší smysl v tom bohužel nehledejte, no. Mě to hrozně mrzí, že těm koníkům nemůžu dát položit nějakou jména, která bych si řekla, jo, to seš prostě ty, ale... Jak je jako nakupuju v tak obrovském množství, tím, že se takhle jako vyřazuje, tak fakt prostě nemám na to kapacitu jim vymýšlet nic jako konkrétnějšího a nic, co by k ním jako víc sedělo. Prostě už těch koní mám tolik, že to fakt nejde. A škrábání očividně neskončilo. No tak další pokus. My už se naštěstí přesouváme na posledního koníka, tak do té doby mi tady snad vydrží aspoň trošku klidu. Doufejme. A to je tenhle. A fakt je to asi jako... Asi se mi líbí úplně nejvíc těhle. Takže se mu chci tímto veřejně omluvit za to, jaký jméno jako dostane. Je to sandwich. Je to, prosím vás, sandwich. A já, když jsem jako zjistila, že to jde,
tak mi to prostě přišlo jako hrozně vtipné. Že jednak on opravdu vypadá jako, že sand, jako písek, má takovou jako písečnou barvu, ale jednak prostě sandwich. Prostě je to sandwich, prostě je to taková svačinka, no. Nevím, prostě je to sandwich a strašně se mi to líbí. Takže ho kupujem. Chudák, fakt chudák. Já nevím, proč to těm kodím dělám. Ale je to newfik. Je to newfik. Mě hrozně mrzí, že to se skáko, kdyby nás posunulo o krok dopředu, o dva, tak to jako krásně vychází na tu jejich hlavu, a bychom je hledili, no, ale tak ne teda. Dobře. Koníky tady máme nakoupené, pokud byste je chtěli i vy, tak nezapomeňte, máte možnost pouze do prvního, a to do rána, než začne update, potom už ze hry zmizí a nebude možné je zakoupit, tak by to byla škoda, kdybyste to promeškali, jen protože jste o tom třeba nevěděli. Já doufám, že se vám video líbilo, berte prosím v potaz to, že opravdu nakupovačky těch starých koníků beru jako hodně velké odlehčení a má to být spíš asi jako legrace než cokoliv jiného, protože těch koní mám už zkrátka tolik, že už to fakt asi jinak jako nejde. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda za like, případně nějaký hezký komentář, a aby vám neutekla žádná další videa, tak nezapomeňte na odběr i se zvonečkem, ať dostáváte upozornění. My se vidíme někdy příště, mějte se moc hezky a ahoj!